Zase točí. Jiný notár. Zatruhuje někdo. A ten zobrač jsi si koupila? Jo. Gayson Beach. 24. března 26. Máme, je to zamračené, taky jako v Čechách. Jenom tím rozdílem, že to je teplo, no. I když je zamračeno. Tu mám pěkně v chládečku. Můj 200kový skútr. Na toto bych potřeboval už v Čechách normálně na velkou motorku, řidičák. Toto to neřeší. Dobre. Takto. Včera som to umýval, už dneska je to mierne zaprášené, mírne, jenom. Mírne. No. Ještě není sezóna, no. Ještě není sezóna. No, to se můžete si objednat i potápění. Potápění. Nevím, kolik to stojí. Nevím vůbec, nemám šajnu. Minimálně určitě to bude nějakých 40-50 euro, určitě. Já si myslím. Nevím, to bych vám kecal teď. Jednu věc nechápu, u nás v Evropě stačí mít zádu SPZ-ku. Ne, oni musí ještě nastrat ještě až sem dopředu. To je, ne, nebudu se ještě rozčilovat, jo. No a to je vedle nějaká soukromá pláž. Tam, že vidíte ty, nevím, či se to bude dát vidět, ale zase to vypustili teďko. Zase je to vypuštěné. Jsou tam takový nafukovací skákadla a nějaký maličké tobogáníky. Tu pláž teďko otevírali teď minulý rok v prosinci. No a potom zatím je Family Beach, ale tam to je vyloženě pre Arabov. A za Family Beach je tam ten Star Beach a to je ještě vyloženější pre Arabov. Tam to je velmi špinavý. Tam je 130 egyptských liber, na Family Beach je 50 egyptských liber na osobu. No tu, co jsem říkal, že ten nový, tak tam to je 250. Tam dostanete i ručník k tomu, ale je to tam drahý, no, ten vstup. No a tento Gayson Beach, ten je za 100 na osobu. Ten je za 100 a já si myslím, že ten je nejhezčí pláž, no. A dá se to celoročně šnorklovat. No celoročně samozřejmě, když je chladno do toho prosince, do toho března, dubnu, tak to fakt jenom je pro otužilcov, otužilých lidí.
To je náš Atik. A tady kluci ze servisu. Ahoj. Say hello. Ahoj. Ahoj, ahoj. I love you. Hele, ladunko. Jak se máš? Ako Jak se máš? kuluchara. Kuluchara. Tak se musíš naučit kuluchara. Tak. No takže takhle to tady vypadá dneska poslední den, holky, co? Oni se všichni usmívají, víš co, já když začnu vysílat, tak to je... No, ale nesmál se na mě jinak. Ale smál se. Nesmál se normálně. Prosím tě, včera večer co bylo? Včera večer co bylo? No, lehké poprcávání. Tak 2 hodinky, pěkný to bylo. Ano. Musím ho naučit, kluka, víš jak. Aby jak